Co jí říká? To vážně propalilo koberec. Tajná akce. Chytej. Co jsi to zabalil? Krásné Vánoce, Káťa. Ahoj a vítejte u dalšího vlogu z Vánoc. Jsme tu o rok později, jsem tu s Honzíkem. Ahoj. A jsme v provizorních podmínkách, které hnedka budou lepší. Nicméně, dávali jsme si teďka dárky s mým bratrancem Honzíkem a sestřenkou Eliškou a s mojí ségrou. A Honzík dostal frajerskou shopdaty.cz kšiltovku, která mu mega sluší. Napadlo vás někdy ozdobit perníček komety jako Lízu? Mně to přijde naprosto geniální, takže kredit tu Eliška, potlesk! Těšíš se na Vánoce? Jo. Máte zítra, že? Jo. My máme zítra se ségrou a s rodinou a dneska večer mám s Danem, takže všechno uvidíte. Tajná akce, jdem zapálit prskavky, musím ukradnout mamce zapalovač. Jdeme na to. Půjde jenom o tohle. Mami, no, co pak je, třeba zapalovač. Já nemám. Mároj. Máro, potřebuji zapalovač. V kotelně. To je dole. Babičky se zeptej. Babi, máš zapalovač? Tady. Mám zapalovač. Nebyla to moc tajná akce, všichni o tom věděli a nikdo neměl. Si jdem naladit vánoční atmosféru. Ježíš, mě se klepe ruka, to spoukla. Tady máme vánoční... To propálilo teď? Já se bojím. Ale to vážně propálilo koberec. Tak tam spadlo. Ale aspoň to hrozně krásně voní. Napište mi do komentáře, jestli vám voní vůně z prskavek, protože já to miluju. Ne. Ale máme, jsme umřeli. Natáčím jen tak bez vůní lotkačky. Takže doufám, že to do toho vydá, aspoň chvíli dá. Jsem sem tykud svou čepičku. Naběhete všichni na t-shop, protože je fakt dobrá. Nejlepší čepička. Sedne vám pěkně na hlavu, protože takhle máte smajlíka. Takže se zadu máte datý, prostě super čepice, takže jsem všichni nabíhejton, nakupujte. Děkuji Honzíku za teleshopping, neměla jsem o tom tušení. Nicméně slyšeli z toho shopdaty.cz, tu čepku dostali i Danovi ségry, tu čepku dostali i můj děda a všem sekne a všichni jsou to fešáci, takže buďte taky fešáci. Oh my god, jsem u ségry na podlaze a edituju tohle video, dneska je 24. Máte se na co těšit ještě v tomhle videu, bude toho tam hodně. Teď jsou 4 hodiny odpoledne, já jsem byla ve sprše, takže jsem se odlíčela, za chvilku se zase nalíčím, ale chci vám ukázat, co jsem teďka udělala, protože jelikož budeme mít my bramborový salát a nějaký vege přílohy k tomu, tak jsem se rozhodla udělat i takovýhle jídílko v Belince a dopadlo to roztomile. Tohle je její bramborový salát a tohle je její řízeček. Už je 6 večer a Dan je asi za 5 minut doma, já jsem to všechno perfektně právě teď stihla, dodělala. Jediný co, tak už musím jenom připravit večeři a pak vám tady ukážu, jak to tady vypadá. Jinak ano, máme 2 stromečky, pod tenhle budeme dávat dárky. Ale před rokem jsem 23. vlastně slavila Vánoce tady v Česku s rodinou a 24. jsem letěla zase do Anglie za Danem a myslím, že to bylo i poprvé, co jsem vám Dana ukázala. Takže to je hezký, jak se to teďka prohodilo ty 2 dny a že už vlastně jsme v Česku. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Snow is falling down. Storm is on its way, but as long as you're around, everything will be okay. Co jsi to zabalil? Jak já vím, že to z téhle strany nejde vidět, ale jako mohu se to snažit. Já to z téhle strany musím rozdělat. All I wanna do is spend this holiday. Co to je? Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. Já vám
přeju krásný ráno tady s vykukující bylinkou. Dneska je 24. Já jsem si dala k snídani vánočku od babičky, co jsem včera dostala. A asi za půl hodinky jedeme za Danovou babičkou s dědou. A potom hnedka jedu za mýma rodičema na oběd a tam budu potom až do večera na Vánoce. Pojď aspoň mě chyť za ruku, ať vidí, že existuješ. Jsou 3 hodiny odpoledne, my jsme teďka asi 2 hodiny koukali na nějaký jako videa na YouTube a takhle. Všichni společně. Tady je stromeček. A v rohu je sněhulák s hrozně creepy očima. Děláš srandu! Zamávej! Teď jsem tady s touhle frajerkou a jdu vzít Sáru, už ne takovou frajerku. A jdeme si ven zapálit prskavky, chytej! Já se strašně bojím, že to bude blbý. Nebude. To je takový hodně jako riskantní dárek. Mamka, taťka, Sára. Je, Sárika, budeš číst. No právě, nebudu. Tak ještě dárek pro vás tři. Podle mě je nejlepší dárek, co se dá darovat zážitek. No a pamatujete, jak jsem říkala, že musíte podívat na malurku, že je krásná. Tak tomu trošku napomůžu. Všem vám koupím letenky a celý výlet naplánuji tak, ať jste všichni spokojení. To ne. Než se ale domluvíme na měsíci a počet dní, ať vám to všem vyhovuje, klidně si výlet taky zaplatím a pojedu s váma, ať vás můžu vést osobně. Konečně vám můžu dát nějaký větší dárek, co si zasloužíte. Krásné Vánoce, Káťa. Uvidíte město, nejkrásnější pláže a spoustu přírody. Půjčí se auto a projede se celý ostrov. Tak dárečky jsme už otevřeli, jak jste viděli, tak rodiče vezmou na malorku. Domluvili jsme se, že asi v srpnu, pokud to bude možný, ještě se to právě všechno musí domluvit. Měli radost, teďka jsme koukali na moje vlogy z malorky, kde jsem byla já teďka v září, aby se jako podívali, kde budou. A ukážu nějaký dárečky, co jsem dneska dostala s tím, že já jsem právě včera i dostala nějaký dárky ke mně domů s Danem, který jsme tam rozbalili, co byly od rodičů. A tohle je zbytek. Dostala jsem mikču, spoustu kvalitních teplých ponožek, co furt nosím, tefal hrnec kvalitní, včera jsme dostali ještě taky hrnec, potom nějaký hry, co se vždycky hodí prostě mít, kartu na natáčení, aby mi furt nedocházelo místo a mohla jsem vám točit hodně timelapsíku a tak, nějaký penízky, záložku, i když nečtu, ale je na ní bylinka, takže to mamka musela koupit. A potom tohle, což je, to je naprosto geniální, a to je kamera, abych mohla přes aplikaci Belču sledovat, jestli je všechno v pohodě, jestli něco nechybí. Když nejsem doma, tak se přes apku podívám. A potom ještě jsme já i Dan dostali takhle dvakrát takový chlupaděvčký, příjemný povlečení, úplně hebonký. Nevím, jestli to jde jakože úplně vidět, ale takový to dekový. Ještě vím, že jsme třeba dostali pánvičku a takhle od Danový mamky, co zítra uvidím. Dan uvidí zítra naše nějaký dárečky a jdeme ještě zítra k Danovýmu taťkovi a holkám, který už znáte z mých videí a takhle. A tam ještě taky si rozbalíme a dáme nějaký dárečky, jdeme tam na oběd, což už teda nebudu točit, jenom si to pro sebe. Bylo to super, já děkuji za zhlídnutí, určitě mi můžete napsat do komentářů, co jste třeba dostali. Mějte se krásně a budu se na vás těšit velmi brzo. Ahoj!